leta a má jednu takú prízračnú príchuť. A to poviem, že akú. Totiž toto sú úplne nové díly. Aktuálne. Aktuálne, ktoré môžete vidieť len na televízii Barrandov. Dámy a páni, začína sa La Parta. A prichádzajú naše hrdinovia v podobe štyroch hercov, a to konkrétne pán Igor Chmela, Ondra Sokol, Richard Genzer i Michal Suchárek. Dámy a páni, začneme hrou, ktorú sme veľmi dlho nehrali. Ale že fakt, že veľmi dlho. A zase nebudeme mať jeden z hercov radosť. Hra sa menuje Filmový kritik. Kde jeden z hercov sa stane filmovým kritikom a bude predstavovať úplne nové dielo. A to teda konkrétne, neviem, či to je, môže byť pravda alebo nie, ale budúci týždeň má premiéru film Agent 007, Špion, ktorý smrdel. Dámy a pánové, dobrý večer. Vítejte u této výjimečné události. Publikum zde v sále Pražské Luceny je natěšené, jak slyšíte, protože budeme mít tu výjimečnou příležitost shlédnout další díl ságy agenta, kterého znají po celém světě, agenta 007, Jamese Bonda. Tentokrát jeho nový díl Smrtící myslivec. Můžeme se podívat už na úvodní titulky, které opět jsou brilantně zpracovány nádherným tancem nové Bond Girl, přes kterou jdou úvodní titulky. Prosím. Tady si to pozastavíme a co samozřejmě přijde, je na příchod Jamese Bonda s výstřelem do kamery. To tam nesmí chybět, že? Ale tady je to zpracováno trošku jinak. Všimněte si. Tak to vypadá, že na tom mým DVDčku není James Bond. Ano. Je to, přátelé, první film o Jamesi Bondovi, ve kterém postava Jamese Bonda nevystupuje. Ale vzal to na sebe myslivec Chábera, který už v úvodních titulcích naznačuje, že je důstojnou náhradou Jamese Bonda. Pojďme se podívat. Jsem Chábera. Petr Chábera. Já budu teď v tom filmu trošku skákat, abych vám ukázal ty nejzajímavější momenty. Samozřejmě všichni čekáme na milostnou scénu mezi v našem případě Chábera Girl a Cháberou. Ale tu si nechme nakonec. Nejdřív se podívejme na neuvěřitelně dobře akčně zpracovaný souboj s tajemným Mexičanem. Já skutečně nevěřím tomu, že to nedělali na počítači. Prý ne. Prý jsou tohoto, co uvidíte, schopní živí lidé, přátelé. Pojďme se na to zpomaleně podívat. Teď se podívejte, já jsem nevěřil tomu, že skutečně chábe a zvedne Mexičana do vzduchu. To je neuvěřitelné, pojďte se podívat. Thank you.
Ano. A jestli jste si mysleli, že to je všechno, není to pravda. Poté zvedá naopak Mexičan Chábel. Dámy a páni, dáme si ďalšiu hru a tá hra sa menuje Party. Ale pozor, ja som to tentokrát nechcel, aby to... Ja som chcel tomu urobiť jednoducho, aby rozhodla náhoda o tom, že kto pôjde hádať. A preto som urobil takú vec, že zobral som váhu. A bol by som rád, že tento bude najviac vážiť, že ten by išiel hádať teda ako... Takéto tri veci som vymyslel. Rozdielme si ich, ako chcete. Mám tu také, že externý hard disk. Neboli virtuálne úložné miesto. Jasne, tak to je úplne iné. To som si vždycky přál hrát virtuální úložní místo. No, to je super. Tak to se hraje parádne. A tam možná čeličo možné. Ten se bude vážit polovinu, než to dohádá, tyhle. No potom to má, že siréna. To je bájna Morská panna. Morská panna, ano. Morská panna, která vábila těchto kapitánů zpěvom. Svojím zpěvom, aby zoskákali do vody a oni se potom utopili. To asi poznáte. Tak... Hej. A potom mám, že digestor. Dámy a páni, nech se páči, začíná se Richardova party! Už to mám těžký teď, jo. Jdu. Zvoň, vole. Už jdu. Nazdár. Pojď. To jsou dárky pro mě. Co tohle? No. Klid, to neexistuje. Takže tohleto není. To není. Ne, neexistuje to. Ale ty existuješ. Existuju i tohle. A no, tak to je super teda. Teď už jdu. Jenom se zeptám, než začneme, vidíš něco? Ne. Cítím smrad. Aha, to je od sousedů. A co jako, že cítíš smrad? No nic, ptal ses mě, jestli něco vidím, tak říkám, že nic nevidím, že prostě nic nevidím, jenom cítím smrad. Takže ty smrad... nevidíš to, co tady je? Smrad ode mě si myslím jít nemůže, jo? Jako opravdu, já jsem se pokoušel, ale smrad neschovám. Já jsem se taky snažila. Takže to vidíš! Prosím, nevidím nic. Teď slyším, že někdo zvoní. To si píš. Nazdár! Tebe jde strach. Nebo ne?
To není normální, zeptám se tě hned na úvod jenom. Na... Vidíš něco? Vidím tě. Pojď, zaparkuj tady. Já umím svítit. To zemele štrmajda. Krutí brko. Co bude dnes k obědu? Hrajeme všichni stejnou hru? Štrmajda. Ty špatně vidíš. Pojď za mnou. Vole vám jeblo! Pojď za mnou, čekárke, pojď za mnou, alespoň stačí. Prý to je jednoduchý. Takže pojďme jinak. Budu za tebou. Jak budeme daleko? Ty budeš asi kousek. A ty půjdeš dál. Zafilikanistis, Georgis. Pojď se mnou, Georgis. Zůstej tady za fris. Demis Russo, zaparkuj. Už nechoď dál. Zůstaň tady. Ikarus se tak. Zůstaň. Demis. Zaparkuj. Za parky? Pojď za park. Pojď dárky, vývar. Ty děláš s potravinama. Tak trochu. Tak. Takže já si vemu prostě vývar. Udělám si vývar. Uděláš si vývar. Ale abych si ho mohl ohřát, potřebuji u tebe. Ne? Ne, super. Seš mi vůbec... Mnou vývar neohřeješ. Neohřeju. Mám tě doma teda. Nevím. Ale prodávaj tě. Ano. A dobře, ale jak tedy? No, hezký. Počkej, smrad! Jseš na bázi větráku. Nejsem klimoška. Vcucáváš smrad. Už ne. Už si tak jenom broukám. Ty počkej. Počkej, jsem ti na stopě. Ty vysáváš ty digestos. Vyči tu zpívej. Digestos! No? Tebe mám na autě. Ty mě varuješ, když třeba couvám do plotu. Seš to hlídání toho couvání. Taková ta věc, co pípá v autě. Abych nenaboural do stromu. Ty, pozor, já se vrátím k tomu Řecku. Cypras. To je, vole, co? To mi napovídá ze zadu. Ty máš zadu Cyprase, který ti napovídá. A Cypras mi říká, neber je. A já si nemůžu pomoct. Pojďte sem tady, vystupte ze člunu, rádi vás přijmem. Pojďte sem, já vás volám. Já vás volám. Volání divočiny. Ty děláš s uprchlíkama.
Ne. Vábíš je, voláš je. Jseš osoba. No, dá se říct, že osoba. Jseš Merklová. Jseš blízko. Jsem blízko u Merklový. Ano, jseš blízko. Herzlich willkommen, come stop parking here und vystupovat. A ta křach prta. Aha, Concordie. To jsem taky dělala. Ty vole, co to je? Zprostředkovaně. Vábíš námořníky, ano. Aby se vybourali o útesech. Ano. Hrála tě Šafránková. Tak to nevím. Taky ne. A vábíš lidi. Jo, já vím, já už si dělal sama klaxona. Já jsem byla kráva. Klaxona? No, jsme chodili dvě, já a klaxona. Ty jsi trup tututko a klaxona? Ne, tututko ne, to, tututko teda opravdu ne. Ty jsi totiž vábička na jeleny. Na jeleny, který jedou na lodi. A říděj to lot, jako já jsem jelen, jedu tady na lodě. Já nevím, jak se... Co to je za tututko, tak já to tady napedu do té skále. Ty jsi siréna? Ten k tomu zase přišel, vidět. Je pan Mareš. No? Jestli tě můžu poprosit, že by si teďka vyrovnal to skóre. Jo, jo, jo. Za nás a všechny. Jo, vidět, jo. Jo, až do prvních jako slziček. Můžu tě poprosit? Já myslím, že mě ani nemusíte prosit. To půjde samo. Máš věci. Požadavek dávám jasnej. Máš věci. Ověřte totožnost. Richard Genzer, vole, máš věci. Uživatelské jméno a heslo. Já nevím, vole, rozuzená jehla, zavináč Čech, vole, TV. Nesprávné uživatelské jméno nebo heslo. Ty se ale nedomluvíme, vole, co seš? Nesprávné uživatelské jméno nebo heslo. Nevím, zapomněl jsem to. A heslo? Uživatelské jméno je správné, teď ještě heslo. Ty to děláš někde na finančáku. Povolen přístup. Ty seš totiž něco na elektriku. Elektronická věc. Já tam musím zadat číslo, heslo, svoji adresu. To znamená, že se k tobě musím přihlásit. No. To znamená, ale že to je, ty vole, toho je. A dávám do tebe věci. Vypršelo vám předplatní? Ne. 200 euro. Z tebe si můžu stahovat věci. Hmm? Aha, super. I porno? Tak když se tak kouknu, co tam je, tak je to zejména porno. Zejména porníčko. Rozumím ti. Ty seš totiž nějaký disk. Musí být asi někde nějaký disk, no. Ty seš totiž, dávám si fotoalbum, jakoby. Jsem úložiště, no. Úložiště. Hm? Tvole, nevím, teď víte, jak jsem na tom s počítačem a ten debil řekl, že to je jednoduchý. Jsou to len 4 slova. 4 slova? Úplně nový i klud? Čtyři slova? To není nic takovýho. Úložiště. Úložiště. Úplně nový i klud. Je úložiště jedno slovo? Úplně nový i klud. Tak si to myslel? Ty máš 4 v názvu, 4 slova. 4, já jsem si myslel, že 3, ale prej 4. Můžu být aj 3, aj 4. Ty jsi, je to na mě teda jako. Je to na mě, kolik jsi. A v podstatě můžu být aj 2. I 2. I 2. No. Super. Co to je za kterou můžeš říct 3 slovama, ty vole? 4 věcma. Stačí jako 2 slova, pak 3 slova a 4 slova. Ty vole, jestli vám říct, co to dohromady, nevím kolik, ale těsně pod 10. Já jsem plnej asi. Plnej! Protože jsi přeplněný úložiště. Mm. Úplně přeplněný úložiště, to jsou tři. No ale já nejsem tady.
Nebeský... Úložiště. Úložiště satelitní. Takový nebeský úložiště. Virtuální... Já už ukládám na tom nebeský... Virtuální... úložný prostor. No! To jsem jako úhod? Hra, ktorú si dáme, zase bude taká trošku pohybová. Hra sa menuje totižto... Ptáči perspektíva. Yeah! Diváci to majú evidentne radi a z toho máme aj radosť. Musíme tu robiť pár zmien, pretože tá ptáči perspektíva bude trošku taká atypická, bude sa odohrávať ve vlakovém kupe. Dámy a páni, začína sa ptačí perspektíva a sme vo vlakovom kúpe a sú tam tri lôžka a asi si zahrajú všetci štyri herci. Ja sa na túto hru veľmi teším. Začíname teď. To neujelo, veď, zlato? No jo, prosím tě. Já nevím, kam se tak ženeš. Co to s tebou, prosím tě, všechno táhneš? Co, prosím tě, vzal jsem si nějaký oblečení na večer, ne? To snad není pravda. Vždyť je to. No je těžký. Tak kde to máme, tu kupečko, tady to, vážu? Tady to máme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My to máme tady k vám. No. Jak to máš ty lístky, Pavlíku? No, já je mám tady, počkej, já se musím podívat. Podíváme, aby jsme vás budili, co se omlouvám. Jsi nějaká vláďa. Já jsem inženýr Jirka. Jo, dobrý den, ale no, tady to někde bylo, sakra. No, snad nám to nedali. Víte, co byste laskav? Já jsem to... tady to mám v kapse. Máme taky místeky, dobrý večer. Ale mě nemusíte ukazovat místeky, mě to nevadí. Jenom mi řekněte, jestli chcete spát dole nebo nahoře. No víte co, my bychom radši nějak tak, že... Nějak spolu jsme zvyklí, hožde že byste... Ale no, že byste v prostředku a já mám ještě bolavý kolena, no tak by se takový šípol, kdybyste třeba, nevím, si vyberte mě dole nebo nahoře, mě tady jedno, ale... Já bych možná si teda vylezl nahoru. No tak pojďte, nic se neděje. Jestli mi můžete, teďka tam nevyšel, můžete, já si tam takhle zašel. Já si tam jenom takhle, ne, si prostě. No, já se rádu asi tady dolů, ne? Prostorné úplně. No jo, tak mě to stačí, teď já se tam takhle. Já, no to je teda pak. Já ještě musím dát nahoru ten kufr. No buď tak laskav. Já si myslím, že ke mně už se ten kufr nevejde. Já ho dám tady vedle vás, takhle. Nebo dobře, jestli vám tam vadí, tak já si ho dám tady vedle postele. Dám si ho v hlavě. Tak, já si tam taky hupsnu. Hop. No. Ježiš, to takhle bude dělat blbě, já si musím dát hlavu na druhou stranu. Se vám to nebude vadit, já si budu chvilku ještě číst. Nebude vám vadit, když zatáhnu žaluzie? Ne, nevadí. No tak já si skočím dolů. Na mě trošku táhne. Je, Pardubice! A tak teď jsem upad. No, no. Pojďte se mnou do toho kupe, ke mně. Nevadí. Tak já si slezu dolů teda, jo?
Prosím vás, proštoupte nám podlahu v tom. Pojďte. Vy si vlezte dolů. Mohu bych vás, pane průvodčí, poprosit. Já už přece nemůžu trochu na nohy, jestli byste mi nepomohl nahoru. Samozřejmě, nebojte se. Na té vysvět mi pomohl nějak dolů. Dobrý den, promiňte, já jsem tady ještě. Se skočím teda. Pojďte, skočte, já vás chytím. Tak to se těším. Pojďte, hop dolů. Tak hop. Hop dolů, no to jste hrskavej. Pojďte, no tak vidíte, to nějak dáme. No co? Co to? Vidím tohleto Blážo. Prosím tě, chovej se normálně. Paní hodí, vydržte, dobře. Jo. Teď tady překážu. Ale bohužel hodil k vám dolů, nebojte. Já ji vytáhnu. Vás poprosím. Ano. Jestli byste, pane průvodčí, nevzal ten kufr... Tak vydržte. Je už se to já si jako k vám vyhopsnu. Úplně nevejde. Vy byste byla tak laskavá. Ano. Můžu vám podat ten kufr? Samozřejmě je to můj kufr, není s tím problémy. Tak jo. Je, to je zvláštní činku, viď? Že jsme se sem takhle vešli v Tak, vydržte. Tak půjdeš si lehnout, Blážo, nebo? Ona to vypadá divně, ale... To jsou jenom takový ty hrboly před kolínem. Pojď za mnou. OK, stačí už. Kudas. Dámy a páni, dáme si ďalšiu úru a tá sa menuje 3, 2, 1. Franta nasadl na tramvaj na Barandovie, išiel na Smichov, hej? Ale asi tam nedošiel úplne, lebo počas cesty ho niekde vyhodili, pretože jedlo. Nech sa páči. František sa ráno probudil, vzal si boty a máma nebyla doma. Tak si svačinu musel udelať sám. Vyrazil si zub. Když kousnul do tvrdého chleba, vzal tedy tašku a šel se podívat do předsíně, jestli tam není něco k použití do deště. Bohužel tam nebylo vůbec ale nic. Vyrazil tedy na svojí tramvaj, která měla zpoždění. A došel na zastávku a už viděl tu svojí tramvaj. Ahoj, tramvaj, volal. Franta na odjíždějící trolejbus, který parkoval o 3 bloky dále. Ozvalo se z trolejbusu. Nazdar. Franto, kam jedeš? Franta nic neřekl. Tak si vystup. Nemám z čeho. Když jsem teprve před vstupem do tramvaje přece. Nemám nic na sebe. Dejte mi aspoň nějaký velký chlupatý svetr, vole. Řidič se. Řidič se hrozně pobavil. Chop, vzal jehlice a zabodl je do fandy. Přesně. Mezi čtvrtý a pátý žebro. Fanda zemřel. Bratr Fandy. Nějakej. Luděk přišel o panictví během
Tří. Neděl. S. Sousedkou. Která. Bydlela. O. Patro. Níž. Ale. Ta. Sousedka. Byla. Jeho. Sestřenice. Znali. Se. Krátce. Přibližně. 3 minuty. Ona. Na. Chleba. Neměla. On. Na. Chleba. Taky. Neměl. Oni. Neměli. Vůbec. Nic. Na. Chlebu. Takže. Se. Rozhodli. Že. Si. Udělají. Dobře. Rozšlehali. Si. Bílek. V. Dřezu. Kde? Bylo. No hodně. Nádobí. Takže. Asi. Takhle. Vysoko. Nad. Stropem. Skončila. Televizní obrazovka. Dámy a páni, dnes jsme nás učikovali Michal Gecer, Michal Sekár, Edito Achmala, Ondra Sokola, toto je Rafa Maria Čurkov. Skočili jsme to absolutou absurditou, ale tak, tak to má byť. A já jsem veľmi rád, že sa opäť o týždeň uvidíme tady na týchto obrazovkách úplne novými častiami, aktuálnymi na televízii Barandov. Zatiaľ, na skle, La Parta.